Soutěž E.ON Energy Globe Award ČR oceňuje energeticky úsporné projekty, které šetří energii a přírodu. Letos ve čtyřech kategoriích. V kategorii mládež jsou nominovány tyto projekty. Prvním z projektů je virtuální univerzita. Studenti mi často píšou, že za týden našeho putování poznali mnohem víc než za 5 roků ve škole. Cílem druhého projektu technické výchovy je naučit studenty stavět malé, energeticky úsporné a soběstačné objekty. Technologická školka, to je můj sen, aby se do projektu zapojili docela malé děti, osahali si všechna řemesla už od nejútlejšího věku a to bych vám rád ukázal příští rok. Hra Šetřílkovi je vlastně jednoduchá aplikace, která učí základy energeticky úsporného chování při provozu domácnosti. Každý hráč řídí smyšlenou 4členou rodinu s přednadanými příjmy a podstatou hry je správným rozhodnutím snižovat rodinné náklady, například tedy nákupem úsporných spotřebičů, výměnou kotlů anebo zateplení. Aplikace navíc všechno spočítá a vyčíslí, takže efekt máte hned před sebou. Zábavnou formou se tak učíme šetřit vlastní kapsu i životní prostředí. Za prostředky, které škola získala v předešlém ročníku soutěže E.ON, jsme nakoupili moderní měřící přístroje. Pomocí nich studenti dlouhodobě sledovali koncentraci oxidu uhličitého v učebnách. Doporučené hodnoty byly většinou výrazně překročeny. Zkoušeli jsme tedy různé způsoby větrání. A také jsme zjišťovali, jak velké jsou tepelné ztráty. Co všechno se může stát, když je třída vydýchaná, to zábavnou formou přibližuje film Carbon Dioxide 2013. Který je i volně ke zhlédnutí na internetu. Hlasujte pro nejsympatičtější projekt a získejte hodnotné ceny. Vítězný projekt vyhraje elektrovůz BMW i3 na 3 roky. Hlasujte na energyglobe.cz. Vyhlášení vítězů sledujte 19. října na ČT1.